Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za trpaslíky. Další kolo. Čeká Grombrindala jeho partu. Už máme vlastně všechny tři velký trpaslíky. Grombrindala, Thorgrima a Ungrima. Který si v Karasakaraku teďka verbuje armádu. Svou. Ale Kvíku, ty chceš teďka, tak ty by tam projedeš tři sídla. Tři ne, dvě sídla nebo tři, to je jedno, prostě mi to tam hezky vypleníš a chceš mír, a teďka chceš mírovou smlouvu, když ti dáme na zadek, no to ví, že ne, Kvíku, ty seš ale teda vykukati. Krysa jedna protřelá. To ne. Abych se mohl podívat, jestli náhodou oni určitě budou už existovat, protože to je takový ten z nejzákladnějších modů, který vždycky pro Total War hru existuje. Možnost hrát za nějaký jiný frakce, než máte normálně běžně dostupný. Do pláště kápí zahalený cizinec s mlhami opředené země Albionu, žádá o slyšení, vypadá sice děsivě, ale zapřísahá se, že má dobré úmysly. No nevím, jestli má dobré úmysly, když se nám tady bude šířit chaos. Za 3000 chaos? No to ne, to víš, že ne. Pokus o přepadení bestií. Ungrim se podívá na bestie, jestli tady ještě někde jsou, oni vzdrhli. Takže to je další, vyvedli jsme technologii, super, neúspěch, to je paráda, úkladná vražda. Ne, tenhle uspěl, nebo tahle, to si dělá srandu, počkej, mi to tady. Co, oni mi ho zabili? Počkej. Jak by ho mohla zabít, když je tady? Nebo já ho tam měl na volno? Já ho tam měl asi na volno, co? Už si to nepamatuju, jak jsem to tam dával. Asi jsem ho měl na volno. Šajt. Škoda no. Jak jsme tady na tom? Ještě stavíme, ještě dvě kola. Dobře, no dvě kola, no. Myslím, že bych... Jako, bitva by to byla určitě pěkná, ale myslím, že jako nepočkat to jedno kolo navíc. To by byl hřích, to bychom museli napsat do knihy záští. Že jsme nepočkali prostě, no to jako ne, hele, to by nešlo. Dobře, vezmeme si prvé naše průzkumníky, pokladníky. Tady nikde nic není v zálivech nic není, takže vezmeme tuhle z tu srandu. 5000. To je hezký, ale problém je, že jsme teďka... Tyhle, on umře, ne? Neumře on. On mi umře! Sakra. Nemůžeš změnit postavení? Proč? Proč? Durak, žulová pes zemře. Asi pravděpodobně. Šajt. Co se dá dělat? Kazrané, co se dá dělat? No, dá se ho jako neposlat někam do širé moře, kde bude mít zranění, ale... to nevadí. stalo se. Okej, okay. Já si jenom obávám, jestli on tam náhodou nebude mít ten parchant nějaký... jednotky. No, i kdyby měl, tak... Tak co? No, to je zajímavě vyrovnaná bitva, ale má tam hradby, takže my budeme obléhat. Armádu by snad pít neměl, on měl sílu 46 teďka po porážce Kvíka. Takže to by nás jaksi úplně nemělo trápit. Poklady nic. Ungrim by se mohl konečně přesunout do Varenských kopců a začít verbovat Slayery. Tak.
Překvapivě rychlý na... na zabíječe. Já tady nemám zbrojnici postavenou. To je jako fakt. Tady mám sléry, ne? Sakra. Tady se... Počkej. To je nějaký divný celý. OK. Jo, hej, tady mám, ale já je nemůžu stavit, protože nemám ty vole... Já je nemám nikde? Ani v globálu? No já je nemám ani v globálu. Já mám tohle, ale nemám tu zbrojnici. To je prostě výborný, hele. Tak to jsme nevychytali úplně. OK. Přebytek, za kolik tady bude přebytek? Přebytek tady bude za 9 kol, což je úplně nesmyslně dlouho. Šajt. V Karakadrinu taky ne. V Karakadrinu není nic, tady budou zabíječi, ale až někdy možná časem. Do prkínka, no tak to je dobrý, to jsem úplně nepotento, teda nečekal. Jak to udělat? Můžeme to nějak udělat. Něco zrušit, něco zbourat. Nabízí se tohle samozřejmě, ale to teďka právě budeme potřebovat v rámci toho... jak se tomu nedává... Růstu. Hele, my zbouráme asi ty. A zbourám asi tohle, to můžeme postavit kdekoliv jindy pak. Já nechci čekat 9 kol, než budu moc postavit. Zbouráme tohle. Nechci zbourat přístav, protože to generuje i růst, kromě příjmů. Zase, aby jsme měli tohle. Veřejný pořádek, to je jednak obchodovatelný zdroje a jednak veřejný pořádek. To by byl sice plus 2, ale... Ale se mi to taky nechce bourat a tohle je sice, to je 245 uncí barviva, no ale barviva máme ještě tady, kde máme barvivo, tady máme barvivo. Ne, tady máme barvivo, tam stavíme, ne? Nestavíme, tady Gunsharkovo vroupě. Takže jakoby zásoby našim spojencům budou nepřerušeny snad. Hold, v Gunsharkově doupěti budou muset zvýšit produkci. Ale nebudu čekat tyho 9 kol, abych mohl postavit zabíječe a vyslat Ungrimu armádu. Tak, pícha, udržování jednotek, to je super z ekonomického hlediska. Ale náklady na hrdiny na provedení akce, velení, obrana při jednotky v boji zblízka pro šlechtice. Jo, jasně, jo, dobrý. OK, rychlost pro pěchotu, to by bylo fajn. Zvyšuje růst, OK. Tak máme nějaký ekonomické věci, jako tohle víceméně, tohle, a pak máme nějaký vojenské věci, tohle zatím úplně asi není aktuální. Tohle to zajímavý, tohle to úplně nepotřebujeme, protože těch hraničářů nemáme tolik, a udržování pro dlouhovou se, rychlost pro pěchotu připadá v úvahu, leda z těch armád, jo, to pro ty hrdiny a pro ta rychlost pro pěchotu, to by bylo hezký, ale já si myslím, že armádně jsme na tom teďka docela dobře, asi ekonomicky taky. Dáme tohle. Já chci teďka, sice to není úplně aktuální, ale bude to rychle a chci začít trošku asi hrát si s těma hrdinama víc. Co ještě můžeme, kde ještě můžeme něco postavit? Zde. Tak, kamedolský věži.
budeme potřebovat růst. Určitě Ekrunt vylepšit a zbytek taky, máme jenom jeden přebytek a potřebujeme vylepšit tohle, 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 všechno potřebujeme vylepšit, takže přebytek. Nebo respektive růst potřebujeme, tak, tak, tak. A Barakvaru, to se teda staví... Tohle asi nebudeme úplně potřebovat. Můžeme už postavit ještě nějaký hrdiny? Nemůžeme. Co? A můžeme Thana, můžeme. Dobře. Thana můžeme. Rychlost chodec. Typ terénu nemá vliv. Ale počkej, můžeme ještě runotepce. Nemůžeme. OK, tak nic. Můžeme dva dokonce, no protože jednoho nám zabili zase. Velení všechny jednotky v armádě, hele, to dáme, to je dobrý. Tak, když ho třeba budeme chtít dát do armády, ale my uděláme to, že z něj bude teďka spíš agent. Šířit. Co? To může jako na svý, nebo snižuje, ok. Útok na jednotky, super. Ale dáme ještě specialista, šance hrdiny na úspěch při akci plus 3% a dáme tohle to tak. To bude speciální vrah náš. Bude specialista vrah. Diplomacie. Jak to vypadá s diplomací, hele? Diplomacie... Exotl, nechcete dohodu o neutočení? Super, pak vezmeme když tak obchodní dohodu příští kolo. Co vy? Nechcete dohodu o neutočení? Nechcete, je zajímavý, se čtyřkou to vezmou, se čtyřkou to vezmou. Ty Leo, ty jsou nafrněný, ty to nechtěj. Idenland. Jasně. Ještě jsme neobjevili Middenheim ani. Hochland, Averland. No, nevím, jestli úplně se chci zaplitat do vztahu říše, protože tam válčí tak nějak každý s každým. A není to úplně jako ideální. S ušákama se paktovat nebudeme. To jako ne. To nehrozí. Elfové. Tvůj. A Kislev, ale co ten Kislev? Kisleve. Ne, prostě... Kislevani si myslím, mají asi jako zříše nejblíž k trpaslíkům ze všech těch frakcí, co tam jsou. Ať už tím tou náklonností k alkoholu, nebo vůbec k boji a čest a tyhle ty věci, ale hold. Prostě s námi nechtějí mít nic společného, když máme takhle dobrý vztahy. No a ještě Drakenhof, tam vylepšíme slévárny, asi to nám přidá zase nějaký příjem, co? Tyjo, 300. A úroveň při naverbování pro Thany, skvělý, to jsem teďka naverboval, no ale nebudu čekat, že jo, 3 kola nebo 5 kol nebo kolik to bylo. Dobrý, jedem dál. Já jenom doufám, že mi ty jejich agenti, protože ty jsou docela, ale ty jsou hodně dobrý. 14-15 level. To jako úplně nedávám, hele, to nemám čím to nějak zpomalovat zrychlo, nebo teda nějakým způsobem to zabít, nebo něco. Přemýšlím, teďka koukám na ty pohraniční knížata a přemýšlím, co s nima. Tady je totiž strašná nevýhoda v té diplomaci, jak je ta diplomacie docela dobře udělaná, tak je tady taková nešikovná věc, že já úplně nemůžu nějakým způsobem vyprovokovat někoho ke zhoršení vztahu, jo. Já třeba můžu ve Stellaris můžu posílat různé urážky a podobné ptákoviny, tím zhoršovat kontinuální nějak vztahy a nebude na to nahlíženo, jako že jsem nějaký válečný štváč. Jo? V civilizaci je tam snad něco podobného, že můžeme dělat kroky v té hře. Přidáme se do války, ne? Proti... My jsou tady, tam se stejně nedostaneme. My prvé budeme muset zničit tyhle sty, takže jo. V civilizaci zase můžete podnikat různý kroky v rámci té hry, který ovlivňují vztahy s ostatníma frakcemi. To znamená, on
třeba nemá rád, když mu tam šířím náboženství, no tak mu tam budu šířit náboženství, že jo? A to mi zhorší vztahy diplomatický s ním a já budu pak moc v klidu vyhlásit válku. Když to tady, já když mám s někým dobrý diplomatický vztahy a chci ho pak zničit, tak a vyhlásím válku nějak, nebo zruším, poruším ty své dohody, protože jinak to nemůžu ten vztah nějak jakoby zhoršit. Tak jsem pak nespolehlivý, jsem a všichni na mě začnou pohlížet daleko jinak, nebo hůř, a budou mi vyhlašovat válku. Co je to, co se stalo za ještěry, že jo? Tam nám vyhlásili teda pěkně válku. 3 kola verbování jednotek, to by bylo super, ale já ty sléry asi nezvládnu udělat tak rychle, protože teďka se to zbouralo, pak musím postavit tu zbrojnici, ta bude trvat asi... Všechna vojska velení. Velení máme dobrý, hele. Zkusíme to, riskneme to. Jak dlouho trvá zbrojnice? 3 kola, přesně 3 kola, no. Jsem si to myslel. Tak nic, no. Tak nic. No, nic. Můžeme verbovat něco jiného třeba. Já nevím, mě nějak se nelíbí ten počet těch střelců tady, 4 regimenty pouze. Asi přidám 5. střelecký regiment. Ano. Přidáme 5. regiment, tak. Dobře, tady se nám vytvořil přebytek určitě, ano. S přebytkem počkáme pravděpodobně na přebytek 4-kovej pro tohle sídlo, asi ano. Asi ano. Černý krák, co tady můžeme dělat? Tady můžeme dělat věcí. Tady můžeme hlavně dělat tohle, což je důležitý, kdyby nás náhodou někdo někde vyklepl. Tady máme zbrojnici, jenže tady nemáme zase to, že jo? Tady nemáme zase zabíječe. Protože tady mám zbrojnici, sakra. Čemu je mi ta zbrojnice? Dlouhovousí jsem chtěl mít tady. No, já mám všude zbrojnici, ale všude tam, kde nemám zabíječe možnost verbovat. A naopak tam, kde mám možnost zabíječe verbovat, tak tam nemám zbrojnici. Ha! Prkínka. Tak, tady můžeme postavit obranu, vylepšit příjmy. Já si myslím, že postavíme tohle. Obrana je základ. I když tady je obrana slušná, nebezpečí nám úplně teďka nehrozí asi. Tak postavíme tohle. To jsou sice všechny prachy, které máme, ale možná pokladníci něco najdou. Hele, on nezemřel. To je zázrak, ale já nevím, co s ním. Teďka. Já se budu muset někde vylodit a... Doufat, že se vyléčí. Ale poklad. Dobrý. Tak, Fimbure. Klimata vezmeme. Vezmeme to, Turima. Tak. Kde je tady nějaký? Jo, nikde, takže musím tady akorát. Tam je nějaký mostek, dobře, to je všechno. A je druhý kolo. Je škoda, že teda ta bitva bude pravděpodobně automatická v tom případě, když budeme útočit na Manfreda, i když... pozor, tady armáda. I když si zase říkám, že bychom jí mohli i přesto bojovat, i když to bude docela jako jasný. I když tam nebude úplně nějaký podezření, že bychom to prohráli. Spíš je to taková bitva jakože důležitá. Takový milník, porazili jsme upíří hrabata. Nebo nevím, jestli už
nemají sídla, ale je to Manfred, že jo, tak. Olala, takhle se zbavujeme Okry, výborně, Okry, ty jsi borec, takhle se zbavujeme nepřátelských agentů. Připraven k výkonu služby. Bron Gundrixon, výborně, Brone Gundrixone. Ty, počkej, on má jakože nesmrtelný, nemá nesmrtelný, ale oni neumírají, šlechticové umírají, okej. Okay. Co kdybychom ho zabili? 37% šance, to se nám úplně asi nepoštěstí, ale. Odkud jsem ho sebral? Od Grombrindala, co? Jo. Jdeme tam. Tak, jak jsme na tom? Ještě jedno kolo teda počkáme. To fakt by byla hloupost utočit hnedka, i když už máme připraveno. Ještě to jedno kolo. I když tohle jako. Tohle není hezký. Tohle jako fakt není hezký, ale bude se randa aspoň. Hele, co kdybychom zvýšili naše šance? Co kdybychom zvýšili naše šance a poslali tam Karguna? Jenže to je zase ta věc, že jo? Já tam budu mít 3 armády. Nemůžou bojovat 3 armády, můžou bojovat jenom 2 armády. A já bych chtěl, aby bojoval Okry a Grombrindal. Okry má lepší armádu než Kargun, že jo? No určitě. Jo, 2 katapulty, kanon. Proslulá gyrokoptéra, proslulý ty, no, to bez pochyby. Bez pochyby lepší armáda, Okryho. Tak, není pochyb o tom, že je lepší. Určitě. Duraku, kamaráde. Ty nám nesmíš zemřít, chlapče. Musíme najít nějakou zemi, která nebyla obsazena. Ale obsazena. Yes, to vypadá, že každá země. I'm going. 2500. Tady bude taky zraněn chudák. I'm off. Poklad. Samý to poklad. Film bude. Pokračuj. Počkej, stavět. Zde stavět nebudeme asi nic. Ne. Kragu, co můžeme v Kragu? Jo, v Kragu můžeme příjem, to si asi postavíme, ale víc peněz za kolo se vždycky hodí. No a to je všechno samozřejmě. No a teď už jenom odklikneme kolo a počkáme, ještě budeme muset čekat. Ne, přesouvuj mě. Ještě budeme muset čekat 2 kola na ty ztráty uhrabat. Tak. Tyrione, co ty chceš? Jo, v obchod. A ještě mi za... ještě mi zaplatíš. Tak jo. Tak já to teda beru, šéfe. Jako to mi úplně nevadí, no. A to jako s radostí přijmu, hele. Takovouhle nabídku. Když jinak nedáš, teda. Co se dá hold dělat, no. Tak šup. To je frakcí. Musíme zase nějaký frakce zničit, protože těch frakcí je tady příliš a trvá to strašně dlouho. Mengilovi stahovači lidí, to je super. Ne, ona mi zase zabila Brona, ty. Ty čůzo jedna. Tohle tady vy to. Tak. Naši pokladníci prvé ještě půjdou. Půjdeš sem. 2,5, paráda. Ohnivá koule. Dobře. Můžeme, znepřátelíme si Hexoatl? Asi ne, co? To by nebyl dobrý nápad. Ale chtěl by to přístup pro venské jednotky a pak ho tam můžeme... Pak ho tam můžeme poslat, ale teďka asi ne. Tak, ty kamaráde bys mohli jít pro tohle, že? Psidiánová čepel, průrazné zranění, plus 20, holme se. Tady taky
Jsou taky přirozený ztráty, tady nejsou, to bychom tam mohli dojet, to je super, tak. Fimbur dorazí, tady je most, kde? Tady, dobře. Tak, další technologie dáme teda pro dlouhovou síť. Máme 6000, v Kragu postavíme... Něco? Nic. Něco nebo nic? Nic. Barakvary akorát tohle a jinak tady nic není. Počkej, v těch nových zubár. Zubár určitě. Přebytek. Počkáme na hlavní zubár asi. Co? Asi jo, a tohle by to chtělo taky. Takže takhle. A dobře. Tady to bude trvat strašně dlouho, než budeme mít nějaký přebytek, což je docela nemilé, takže tohle zbouráme a postavíme tam růst nějaký. Tak sice nám trošku klesnou příjmy, ale ty máme teďka tak vysoký, že nám to úplně, ale úplně nevadí. Tak jasně, já to o tom vím, ale to dělat nechci, chci si nechat přebytek. Dobře, ještě jedno kolo počkáme a snad se tam neobjeví tahle armáda. Snad ne. Jo, ještě naposledy chce mírovou smlouvu. A to jsou Fonkarstani, to jsou tihle, to není. Nejsou hrabata. Ne, odmítáme jich nabídku. No oni, kdyby tam přijela i ta druhá armáda, tak by měli šanci. Ale to stejná frakce, no. To nevím, jestli takhle... To se nedá, že jo, vlastně tři frakce, aby bojovali v jedné bitvě tady. Což je... Jako z multiplayerového hlediska je to trošku škoda, no. By to otevíralo úplně jiný možnosti. Jo, tak pohraniční knížeta chtějí, abych se přidal do války proti Averlandu. To je jedna z možností teda, jak jsem mluvil o těch vztazích diplomatických, jak to ovlivňovat a jak to zařídit. Aby mě nějaká frakce jakože neměla ráda, tak je nespolupracovat s nima a odmítat všechny jejich požadavky. No jenže, já ani nevidím, to je to, co mě tady vadí trošku na tomhle s tom rozhraní, že já nevidím teďka třeba, jaký vztah já mám s Averlandem. Jo, já jen sice kliknu, ale nikde se mi tady neukáže, nebo jsem slepý a nevidím to. Jaký já mám vztah s nima? Já vidím vztah s pohraničníma, ale nevidím vztah s Averlandem. Hele, já to odmítnu, protože já s nima, já je chci zničit, jo, postupně. Takže, ale lesní elfové a Torgovan konfederace, minulý kolo tam byla nějaká smlouva s Paravonem, myslím, že nebo něco takového. Tak, spor o důl. Diplomatické vztahy s klanem Angrun, to by se... Příjmy z dolů... Hele, já příjmy úplně nepotřebuju tak velký, na tři kola hlavně ani, takže diplomatické vztahy jsou fajn. Určitě. No a teď půjdeme na to. Ztráty jsou tak velké, že... Mně se to fakt nechce bojovat, helejte se. Víte co? Rychlé uložení, kdyby náhodou. Ztráty jsou tak velké, epizoda je tak dlouhá. A... Ale je to Manfred, no. Je to Manfred, ale je to zbytečný. Jdeme dál, prostě musíme s tím pohnout, tohle jsou dlouhé kampaně. Bitev, zajímavých bitev bude ještě spousta, teďka třeba určitě s pohraničníma knížatama. Přišli jsme o něco, nic, o nic jsme nepřišli, ani automat. A i ta automatika to rozhodla úplně easy peasy, takže...
Takže takhle. No ale vzhledem k tomu, že ten ty pohraniční kýžata mě tady začínají trošku štvát, tak my to obsadíme. My to obsadíme. Záž jsme odstranili, jasně, výborně. Záž byla odvolána, jasně, zničení frakce, výborně, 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 spousta věcí, tak. A navíc je to v Drakenhofu, no my jsme chtěli ten Eschlen na tuhle tu celou vlastně provincii zabrat, takže to je ještě v rámci toho jako super. Proč já mám v Drakenhofu tohle? Protože jsem to chtěl verbovat pak, že jo, ale já jsem to chtěl změnit na nějaký menší sídlo. Posléze. Jo, ale co tady postavíme, to teďka úplně netuším. Určitě tady postavíme tohle, ale postavíme tady něco z tohohle. Něco na příjmy, nebo tohle teda a zbouráme to tady teda. Víte co, my tady teďka nepostavíme asi nic, to je jednoduchý. Tak, Grombrindale, máš jeden bodík. Kapacita globálního verbování, bleskový úder, to mě úplně nenadchlo, tahle mechanika. Zatím se mi úplně nehodila, nebo aspoň v mém stylu, jakým to hraju, tak se mi nějak nehodí. Dáme ti trošku hitpoint. V zelenokošce vůbec nebojujeme. Dáme ti obranu. Ať se hezky bráníš. Tak, já chci otevřít tohle z toho. Není tady něco jako pro armádu? Není. Tady. Dlouhovou se. Jasně, dáme tohle. Lepším armádu zase trošku. Dobře, tak to je jedna věc. A zbývají ještě tihle ti parchanti v Essenu. Počkej, Essen a Eschen, aha. Bo to bude Eschen tohle, bude Eschen a to je Essen. OK, takže Essen má obranu chabou. A v Karakadrinu přesuneme armádu do Waldenhofu a tyhle dvě armády přesuneme do Essenu. Super, Grombrindal, ty máš taky bodík. Kameník. V hlavním městě sídle provincie. To je takový specifický, až to bolí. Ale líbilo by se mi tady tyhle ty věci, přirozené ztráty nic, rychlost doplňování ztrát a rychlost výzkumu, jsou taky super, super záležitosti, ale on nemá vůbec, Thorgrim nemá vůbec vylepšenou armádu, což je problém, takže mu asi vylepšíme armádu. A já už nemám moc válečníků, jak už mám jenom tři. Oakenhammer, jo, tady máme tohle, no hele, já myslím, že toho bylo až pro tuhle epizodu. Pro tuhle epizodu toho bylo až a bude potřeba nechat si něco taky na příště. Pojedeme prostě na sever a budeme doufat, že objevíme nějakou neobsazenou zemi, kam se budeme moct vylodit s Durakem. Bylo toho až, takže my se uvidíme zase někdy příště. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Trpaslíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.